Zdravím tady Trout, vítám vás u takového večerního rychlovidea, jelikož se mi ve Warpforge povedlo poprvé a nejspíš taky naposled dostat na 11. vítězství ve draftu, což je taková místní obdoba arenky, tak jsem si řekl, že pokus urvat pro sebe i to vítězství 12. by jsme si mohli dát společně. Máme na to teda jen jeden pokus, no a nebudu se tady vytahovat, že je to moje zásluha. Celé je to totiž o tomhle tom balíčku, který je tak trošku broken, co se týče aren, protože celé to stojí na Scarab Canoptecích, kteří mají schopnost, že když zahrajete stratagem, tak vám to vyvolá nového skaraba. Což je naprosto brutální, pokud váš soupeř nemá nějaký ten plošňák, aby vám to najednou smáznul. Stačí, aby jeden tady tenhle ten malý zmetek přežil a hned další kolo jich můžete mít zas celý board. Nemám jen obyčejného skaraba, mám potom ještě hnízdo plus tady tohohle z toho většího pavoučka, který v podstatě skaraby sumoní taky, plus má regeneraci a tak dále. Celé je to podpořené tady věštcem, který má právě stratagem za jednu energii, plus nekroni, když začínají druzí, nebo teda nezačínají, ale hrajou druzí, tak dostanou stratagem za nula energie. Doufám, že vidíte, kam celé tohle to směřuje. Samozřejmě teď, když to nahrávám, tak dostanu brutálně přes držku, ale tak co už, nějak to zmáknem. Snad teda. Uvidíme, jak dlouho mi to bude hledat soupeře. 11, teda 11. vítězství, tak jsem dal před úplně malou chviličkou. Akorát v draftu vás to páruje se soupeřema, kteří mají stejný win rate, řekněme. A ani to netrvalo zase tak dlouho. OK, orci. Orci a klan Goft. Dobře, jedeme první. To není dobrý. Jet první není dobrý a nemáme skaraba, to taky není dobrý. A no dobrá, hele. Tady tahle schopnost vám řekne, že si vyberete... Že si vyberete z balíčku... kartu, která vám přijde v dalším kole, což je docela fajn. Já nebudu hrát moc agresivně, nevím, jestli to je chyba. On právě jede groty. On právě jede groty, plus si to dokáže bufovat. O, dobré, no, tak to je pěkně v pytli. Makary, ten se vrací do ruky. Plus to tady celé sumoní. OK. Já bych ho teda házel jinam, ale... Dejme tomu. Hádám teda, že to bude mít velice rychlý konec. No já určitě nemůžu hrát s karaby, protože by mě vymlátil. On má na bordu úplně stejné věci, jak já. OK. Tady máme skaraba. Já si ale budu doufat, že zahraju hnízdo. To je právě teď brutálně nevýhoda, no, že... To je právě teď brutální nevýhoda, protože on mě dokáže vyklírovat. Ten se samozřejmě vrací na ruku. Ale tohle byla chyba. Tohle byla chyba podle mě, protože pokud nemá plošňák, tak já to můžu udělat, že vyklíruju tebe, zahraju tři skaraby a místo toho, abych hrál Chronomancera, tak zahraju ještě damage navíc. Tím pádem těch skarabů, protože každý udělá kopii, budu mít 6. A on mi dokáže zabít 2, když vytáhne někoho s obchvatem, tak možná 3. Blbý je, že nemám tak úplně jako co hrát v příštím kole, protože za 4
Já bych vždycky potřeboval hrát, že jo. No, dobrý. Hele, to je v klidu. On mi musí zabíjet skaraby, to je jasný. No. On mi musí zabíjet skaraby. Ale... Já jich mám pořád ještě hromadu docela. Zahraju teď... Kosař zkazy. Tady zabiju... Grota. Má, sice nemám životy. Sice nemám životy. Skarabové se nehybou. Sice nemám životy, protože je blbý, že já musím jako jednoho Grota hrát za... Dobré, tři. Tak moment, uděláme to jak? Hrát slepy mi nepomůže. Mám mám skaraba. Takže to uděláme následovně. Zahrajeme zranitelnost. Zahrajeme zranitelnost. Tím pádem já mu to všecko dokážu zabít. Tak. Jo, teď ještě tady. Tohle to kill než ty. Já si tady nechám tohle, ať ho provokuju. Tak, tohle. Znamená, máme tři skaraby. Já... Ne, nechám si skaraba v ruce, kdyby měl nějaký plošňák, ať se dokážu dostat zpátky. A teď. Jo, zahraju ničitele. Zahraju ničitele. Já jsem měl ještě možná jet. Protože ten se taky krásně kombinuje. Vybuch. OK. Vybuch je nepříjemný. Jo, dívejte, on musí kydlit ty skaraby. On je musí prostě zabíjet. Vybuch je určitě nepříjemný, nebudu říkat, že ne, ale. Ale. Uděláme to následovně. 6. 1, 2, 3, 4. Já můžu zaútočit těma skarabama, to znamená... Uděláme tohle. A navíc tím, že on nechce si nechávat dávat ani ten jeden damage od skarabu. Tak. Tak já jsem to měl udělat jinak, to nevadí. Dáme tohle. Teď máme 4 skaraby dostanem, takže dáme si, co chceme na další kolo. Chtělo by to možná začít nějaké heavy zbraně, teoreticky. Dáme si Doomstalkrát, to je jeden z mojich nejtěžších těch. No. Začnu mu dávat damage právě těma skarabama. Já si právě jako třeba 4 vždycky nechám. Protože on mi jednoho je schopný zabít. 3 já si vyvolám, budu mít skoro plný board a se třema můžu zautočit. Že to je 3 damage garantované. No, dokud on hraje tady tyhle velké věci, tak je to hodně v pohodě. Jo, zase, mrkejte na to. A tady tenhle hrál ho blbě a to nevadí. Což já teďko mám ale blbou... Jo, on útočí sám. On má rozuřený, to znamená každý kol, on hraje sám, naštěstí zautočil docela dobře. Takže, teď. Co já potřebuju? No, rozhodně chci hrát... 1, 2, 3, 3, plus 1, 4 damage je málo, abych tohle zabil. Takže já to udělám následovně. Já zahraju slepotu. Tím pádem všichni mají 0 damage. Zahraju 1, 2. A to není třeba, protože budu hrát buff. Takže já potřebuju tady toto. To mi nevrací, protože má 0. Dáme si full skaraby. A nahodíme si obchvat, kdyby se něco dělo. A tenhle ještě zaútočí.
Tím, jak to vysvětluju, tak to pomalu jako a listě přestávám stíhat klíka. Doufám, že mě to ne, to nevytrestá. OK. Tady má nějaké davy, to je relativně v pohodě. Jo, zase tady ten malej, teď má... Dej si modílům zbroj. Zbroj je k ničemu, protože pořád dostáváte aspoň jeden damage, takže teď zajede, bude hrát tenhle, dostane damage. A ne, dobré, ještě naštěstí furt jsme, já jsem chtěl, aby šel face. To nevadí, to zvládnem. Nahodíme Doomstalkera. A teď budeme hrát jedno kouzlo, takže já potřebuju tebe, ať určitě umřeš. A vyvoláme raz, dva, tři, čtyři, máme dva místa, to znamená ještě jedním můžu zaútočit. A teď zahrajeme toto a chceme si vzít, pán Necron je strašně dobrý. Pán Necron je hodně dobrý, protože vám dává další stratagem na místo. OK, takže jich mám pět. To, takže já vezmu a zaútočím zase dvěma. V ruce mám pořád skaraba. Teď Doom Stalker dává, že když někdo zaútočí, tak dostane dva až tři poškození. Tenhle balík je strašně rozbitej. OK. Takže on zahrál jako orčí vymaz spell, ale já už teďko mám... On bude mi likvidovat toto, jasně. Já už teďko mám naštěstí lepší ten. Samozřejmě bude hrát tehodle, proč ne? Já už mám víc života, takže... A on nemá karty, ale blbý je, že velice brzo dostaneme ty karty. Tak, dobré, takže já potřebuji určitě zabít tebe, ať mi právě nevyklíruješ z karaby. Zahraju tebe. Ať máme další stratagemy a dáme si do balíčku, že chceme... Začínají nám docházet skaraby, takže si zase dáme rezervu, ať prostě dokážeme toho skaraba tady dostat. No, jestli mi dokáže jednoho zabít, OK, on teďko právě nabral karty, no, to je jako hodně nepěkné. Jo, tohle musíme zabít. Ale říkám, to je relativně, furt je to v klidu. On má něco podobného... Naštěstí to je za... Kurňa, dobré, tak jsme bez skarabu, super. Ale to je důvod, on naštěstí máme regeneraci. Jsme sice bez skarabu, jasně, ale to je právě důvod, proč já jsem si teďko vzal totok. Takže chceme tohle. Chceme si dát spell do ruky, oživ přátelský zbytek. Jo, to chci, protože když mi tenhle umře, tak já si ho aspoň vrátím. Tak, teď já nechci dostat pět damage. Určitě chci tohle zabít, že jo. Já asi... Ale já můžu dostat 5 damage, protože já si to... Když jednak si to oživím a jednak mám zbytek, takže to dokážu oživit. Tak. Určitě chceme dalšího skaraba. A chceme si vzít poškození pro všechny. Řekněme, že začneme hrát nějaké tady pošňačky. Jo, už nám to tady hází všecko pěkně do toho a ještě si dáme tebe. Je to sice teďko trošku nepříjemné, že když zahraje opět ten clear, může mít v balíčku víc než jeden, že jo, samozřejmě. Dobrý, nezahraje ho. By to zahralo opačně. Jo, a už začíná tahat prostě za ten kratší konec. Já mu tady budu schopný dávat docela brutální damage, ti skarabové jsou schopni něco dělat. Naštěstí on to nehraje mezi, takže se nebufuje. Zbroj a maskování, OK, to může být. Znamená, nejdou hraně dát stratagemy a dál jim ještě buff. To jsme relativně v klidu, si myslím, protože můžeme si dát, že chceme tohle, sníž cenu, oživ zbytek. Můžeme si dát, že si snížíme cenu všech oddílů. To jako... Jo, počkat, no mi to... Ono to je vlastně taky dočasný. Dobré, nevadí. Raz. Dva. On tady dostává docela brutální damage. Ale já když tak obětuju tebe, to je v pohodě. Zahrajem toto. No, já dám dva, jo, takže tebe zabiju. Sice obětuju tebe, ale to mi je jedno.
Oživ zbytek. Dáme si ho oživit. Já ho nepotřebuji úplně oživat, já si to budu šetřit. Jo, nechci zbytečně dostat 3 damage. Takže dáme tady. Dáme tohle a zahrajeme, že všechny jednotky v balíčku jsou levnější. Skarabu máme full, máme jeden silný oddíl. Já v podstatě jediné, co teď potřebuji tak hrát, je jako brát si z ruky dobré stratagemy. Příliv. On to teďko zahraje 50krát, ale to nevadí, protože má jenom 8 života. Pokud nezahraje nějaký silný taunt, přes který bychom se nebyli schopni prokousat, ale já můžu v pořád dát bombardování, což hodím, protože to je strašně funny spell. Ukážem si to, jo? Tohle, jo, to je úplně šílenost. Když máte 7 skarabů, tak to je 7x3, 21 damage. Klidně, chlapče, klidně. Já ti ukážu, jak se za nekrony tady tohle stop masakruje. Tak, můžeme dát dalšího skaraba, ale proč já bych to dělal? Já si dám, že chci na Overlorda. A to nechci, to mi je k ničemu. Snížit cenu ve jednotek v balíčku, to si můžu dát, to je taky jako relativně jedno, protože já chci zahrát tohle kombo. Kde pak to mám? Jo? Sebedestrukce. Znič všechny přátelské skaraby a každý z nich dá 3 damage. Prásk. A přežil s mýma životama a já mám ještě 7 many, takže bych toho tady vyvolal jako strašnou spoustu. Já propravdě ani nevím, jaké mám questy, Korník. Myslím, že jsem tam měl hrát nějaké drahé stratagemy nebo něco. Yes! Yes, 12 výher. Já jsem hrál asi, já nevím, řeknu třeba 10 těch draftů. Zhruba, protože jeden je free denně. Tenhle jsem hrál už 3 dny, protože jsem na to neměl čas včera vůbec. Předevčírem jsem to rozehrál. A dostal jsem se nějak na 9 výher a pak už jako nebyl prostor. Každopádně, splnili jsme si i nějaký questík, takže to tady dáme. Rovnou mi to v kampani odemklo tohle. Jinak. Pokud mi do toho něco nevleze, nebo samozřejmě, jak by řekl klasik, žádný plán nepřežije střet s realitou, ale plánuju tady z Warforge určitě ještě nějaké videa. Minimálně bych chtěl udělat jednak takovéhle rychlovky, když se mi zadaří. Nečekám, že brzo zas něco takového vyjde. Ale potom bych chtěl ještě trošku podrobněji rozebrat každou tady z těch frakcí lomeno ras a podívat se na speciální mechaniky, které mají. Jo, jenom takový rychlý přehled, předpokládám, že ty videjka budou mít třeba 20 minut. Aspoň tak jsem si to vysnil, jo. No a ještě se podíváme, co jsme dostali z toho draftu. Tohle je za kampaň v Tyranidech, OK. Naurogaunt, to ještě nemám. No a my se podíváme, draft, 12 vítězství. Dělám si fotku, nebudu si dělat fotku, mám to na videu. A sběr odměn. Tak, dostali jsme Tyranida, dalšího jakoby generála, takže můžeme stavět, proti tomu jsem zrovna včera hrál, ve 40k, Garda. Astra Militarum na mojí straně proti Tyranidům. Hráli jsme to 5 hodin. Masakr. No nic, to tak jen tak si odbočuju. 3 balíčky, 1004 krystaly. Škoda, že nemám 5, to by bylo hned na novou. To by bylo hned na novou arenku. Ale mám zdarma. Mám zdarma za dnešek. To je fajn, že když jsem měl rozehranou, tak pořád se mi to načetlo. Tak jo, ještě si otevřem ty balíčky. Vůbec nevím, jak dlouho jsme hráli, ale podle mě moc dlouho ne. Takže videjko vyjde ještě dneska, tak jako navíc, řekněme for fun, mimo záznam. A toho mám, Stompa. Orci jsou taky strašně funny. No, jo, ještě máme další. Tak. Tady toto, jasně, poslední. Značka smrti, Deadmark. Ty české překlady jsou jako docela funny. Něco se nepřekládá, jako třeba Liktor a tak. Ale některé, jako víceméně Deadmark, jo.
Banshee, nebo Screaming Banshee, myslím, je tady v Origo název. Tak docela sranda. Tak jo, doufám, že jste se bavili. Díky, jestli jste se dodívali až sem, a příště zase. Čau.